Já si myslím, že začátek a vstup do toho zápasu byl velmi vyrovnaný. Asi to utkání ovlivnila ta branka, co jsme dostali, a malinko domácí dostali do sedla a na koně, a my jsme teda od druhé třetiny hráli velmi dobře, parádní hokej, a měli jsme spoustu příležitostí, a ve třetí třetině to vygradovalo, kde jsme měli parádní pohyb a vytvořili si spoustu šancí, které se nám nepodařilo proměnit. Výsledek je z toho průběhu utkání pro nás krutý. Určitě před zápasem bychom možná ten bodík brali, protože z Komety se jen tak body nevozí, ale po tom průběhu té třetí třetiny a té půlky druhé třetiny si myslím, že to je pro nás smutnější, ale kluci hráli a makali, hráli na 100% a každý bod se počítá, ta tabulka po těch 52 kolech ne, bude vyrovnaná, dnešní utkání bylo taky v podstatě vyrovnané. V některých fázích jsme měli navrh, v některých zase ne. Souhlasím s tou první třetinou, že začalo se v obou straně v pohybu, v kombinacích, pak jsme dali gól a po tom gólu přece jenom bylo vidět, že jsme se malinko sklidnili a tu třetinu jsme dohrávali velice dobře. Tu druhou třetinu jsme ještě nezačali špatně, byly tam dvě velké šance, asi by se nám hrálo mnohem líp, kdyby ta situace, kdy jel Tomáš Plekanec s Lubošem Horkým v situaci 2-1, nebo Petr Holík sám na bránu, kdyby jsme z toho dali gól, ale na to, kdyby se samozřejmě nehraje. Naopak po situaci, kdy nám soupeř zachytil kotouč, sehráli to tam velice dobře, dali na 1-1, tak se dá říct, že ten hostující tým byl trošku na tom malinko líp, i když jsme tam nějaké šance měli, ale měli jsme malou četnost střelby, víc jsme byli pod tlakem než hosté a ty hráči samozřejmě bojovali taky na 100%, ale nebylo to dopředu takový, jak to bylo předtím v té první třetině a v části té druhé, takže jak to zhodnocoval tady kolega, soupeř byl opravdu v tlaku a my jsme to nějakým způsobem uhráli do prodloužení, kterým už byla na každé straně taková pološance. Jinak se tam toho moc neudálo a nájezdy to je už vabank, se dá říct. Takže my jsme určitě rádi, že po pátečním neúspěšném vystoupení v Litvínově jsme takhle silného soupeře porazili za 2 body a já věřím tomu, že i hráči to do dalších zápasů přidá takovou sebedůvěru a že budeme hrát nejenom třeba 28 minut, ale celých 60, tak jak jsme hráli těch, jak jsem řekl, 28 minut, kdy to bylo opravdu tak, jak bychom si představovali.